co tady před sebou mám, tak je asi ten nejdivnější a nejbizardnější produkt, který jsem si kdy na tému koupil. Těch produktů tady v celém videu bude víc, tak rozhodně sledujte až do konce a dejte odběr, my se jdeme podívat, co je vevnitř. Co je zajímavý na tomhle balíku, takže mě z Temu stál 3000 korun, což co si budeme, není úplně málo peněz zrovna. A jak už to znáte, tak na Temu, tak si většinou kupujete věci třeba za 50 nebo maximálně, já nevím, 200-300 korun. Tohle stálo 3 litry. O bože, ježíš, už to tady vidím. To je ono. Aha, vy ještě nevíte, co to je, ale já moc dobře. Ne, já jsem si prořezal svůj krabici. Dámy a pánové, tohle je ono. Extreme skateboard Hot Wheels Free Fashionable Fluent Future. Já nejsem expert, ale takhle skateboard nevypadá. To se nedostat, tyhle, jak to oblepili tou izolepou, proč by to dělali? Kdo by ještě nepochopil, co to je, tak tohle, to si dáte na nohy a jsou to vlastně kulička na vaše nohy. Já už jsem tady někdy něco podobného zvyše měl, ale bylo to taky na nohy, ale to je jediný, co to mělo společný, jo. Tohle mě zaujalo hned na první dobrou a upřímně, řekněme, že to je třeba tak o 5 levelů dál, nebo aspoň to tak vypadá. Tohle je moje první kolo na nohu. A počkej, a tady... O tak! A tady je druhý. Má tady moje pneumatiky. Jak to funguje? Počkej, když si dám nohu sem a budu jezdit jako... Jo, takhle, aha. Proč to stálo 3 litry? Třeba to bude naprosto revoluční věc a změní mi to život. Tak snad se nezabiju a pojďme to vyzkoušet. Koukám na tutoriál, protože kamo, koukej, co s tím ten borec dělá. To dopadne hrozně. Krásný to den, že jo? Krásný den, na to si rozbít hubu. Takže hele, koukal jsem i na tutoriál. Prej, bych měl začít, že mám mít jako nohy takhle, jo? Už jen s tímhle mám problém. Pojďte, já chci být takhle. Mně se tady takhle líbí. To jsem si to koupil, vole, za tři. To je to nejhorší, co jsem kdy měl. Trojku mě to stálo, tak si to musím naučit, ne? A kam to jedu, vole? Mě jdu brek. Já vůbec nevypadám tak dobře, jako ten Boris na tom videu. Ajdu, ajdu. Au. Jau. A to je p***a. Au. Proč se směješ? To je hrozný. Vyhodil jsem trojku. A je to úplně k hovnu. Ale že úplně. Strašný, nechávám to tady. Au. Čum na to. Call an ambulance! No, moc se nesmí, pojď si to vyzkoušet, pojď, no. Hele, už si tutoriál viděla. No, dej si. Dobrý, dobrý, dobrý. Jsem to šel jako taktičtější, musím říct, jo, ale... No, mě nevadí, znova, v pohodě. Co děláš? Tak jeď. Tak to tady... Easy, ne, však. Tak počkej, držím tě. Pojď a jedem, jedem, jedem. Tak, dobrý, dobrý, a jedem, jedem. Pojď, drž se. Ježiši, no. Jak bys to zhodnotila? Nemám ráda. No, no, ovno, moc ovno. Jestli se mě ptáte někdy na nejhorší investici, tak je to přesně tohle. Nechávám, prostě stojí 3000 a jsem si 100% jistý, že už to v životě nevyužiju. Takže kdybyste někdo chtěl, tak mi napište na Instagram, někomu z vás je pošlu. Jediná podmínka, dejte odběr, napište do komentářů, chci tuhle blbost a za to do závorky Instagram, někoho z vás vyberu a pošlu mu to, protože já se zrakvit nehodlám a jinak, když se na tom zrakvíte nebo si třeba něco zlomíte, na mě to není, jo? Dobře, co si budeme, tohle bylo hrozný. Já jenom doufám, že další předměty, co mám přímo tady, tak už nedopadnou stejně a že třeba dneska přežiju. Ale já jako další věc, co tady mám, tak je tohle. Já vím přesně, co to je. Měli jste jako malí rádi, nebo furt máte rádi Spidermana? Já taky. A proto jsem si koupil Spidermanskou funkční rukavici. Jak to funguje, já vůbec nevím. Přišlo by k tomu hrozně moc součástek, jdu se pokusit to složit. Žádný návod mi k tomu nepřišel, tak snad to zvládnu. Tyhle, to není moje velikost, to je trošku malý. I když, dobrý, hele, to je v pohodě, to je v pohodě. Tak, mám Spidermanskou rukavici, teď to má být takhle, nebo... Takhle ne, takhle by to mělo být a teď potřebuji ty popruhy nějakým způsobem napasovat. To je skvělý tohle, to je bomba, to je o dost lepší než to minulý, tohle mě aspoň nezraní. Krása, mám nabito, přijdu a teď udělám jenom jakože... Geniální! Počkej, já tady mám i zaměřovač, to jsem si nevšim. Dobrý, to potřebuji. Nasaď se tam! Oho, mám zaměřovač, takže přijdu a teď... Geniální! Toto teď budu používat každý na sáru. 10 bodů ze 10, jdeme na další předmět. Co tu máme dále? O ne, o ne. Jako další předmět, tak tu máme tričko. Ale není to samozřejmě zase jen tak lidé jaký tričko, protože přesně takhle vypadalo na vyše. Já jsem si říkal, jak si můžete koupit tričko, který jako je průhledný. Že nemáte vnitřnosti. Toto je přesně ono. Dívočka, to má dlouhý rukav. Vypadá mi průhledně, jo? Dobrý, já nemám vnitřnosti, rozumíš?
Sice na životu má tak 30 pixelů a upřímně nevím, kdo by dobrovolně nosil tenhle design, ale zajímavý. Když už chcete nějaký pořádný design, tak běžte na btechshop.cz, uděláte líp. Další věc. Jak víte, tak teďka mám Superb a ten Superb, co si budeme, tak je trošku jako nudný auto. Přece jenom je to prostě 2-liter diesel, nemá to žádný zvuk a tak. Rozhodl jsem se, že si vytuním svoje auto a dám se na to přesně tady takovýhle prostřední světlo. To žádný jiný Superb na světě nemá. Já to rozdělám a pojďme se na to podívat. Oh yes. Popsal bych to tak, že to jsou takový jako víc macatý LED pásky a prostě si to dáte dopředu do auta a jako máte světlo. Kdo by to dělal? Jde to vyzkoušet! Počkej, to jsme si nedomluvili, já bych to hrozně vyzkoušel, ale jak mám zapojit tohle? Jak mám zapojit prostě tyhle dva kabely? Jako kam je mám dát? Já myslím, že to bude, já nevím, na baterky třeba, nebo... Už tady nějakou dobu sleduju YouTube videa o tomhle světle. Jak bych to měl zapojit? Jenom se bojím, že to je nad moje mechanické schopnosti. Každopádně, kdyby vás zajímalo, jak to mělo vypadat, tak tady Bade s tím udělal video. Asi nějak takhle, já se omlouvám. Já naivně si myslel, že by to přijde s nějakým konektorem nebo něco takového, ale kdybyste chtěli, aby jsme to příštěli na Daihatsu a měl nový světla na Daihatsu, tak mi to napište do komentářů. Zavolám Michalovi, který je o dost víc zdatnější a ten mi s tím rád pomůže. Co je pro boha tohle? Já se přiznám, že fakt nevím. Co? Co to je? Já fakt nevím, co to je. Kdyby vás zajímalo, co mi přišlo, tak mi přišlo takovýhle kusy papíru. 4 drtpácky a tohle. To jsem si určitě neobjednal, já fakt nevím, co to je. Počkej, já to musím vygooglit. Co to má být, jako, nebo k čemu to je dobrý? Já vím, k čemu to je dobrý. Sami se pojďte podívat, k čemu je tohle sto. Protože co si budem, z tohle to úplně nepoznáte. Pojďme ven. Takže mám to na noze, pojďme to vyzkoušet. Měl by to být teda na motorku, ale když takhle svižně jako udělám nohou, tak by to mělo teoreticky udělat to stejně, tak počkej. Dobra, počkej. Nevím, k čemu to je, ale funguje to. Hodně nebezpečný. Bacha na mě. Co je zase tohle? Speciálně tak jsme si počkali na noc, aby jsme tohle mohli vyzkoušet, protože tohle by mělo být do auta a mělo by vám to dělat takový jako super efekt. Jsem na to dost zvědavý. Tady máme USBčko, jednoduše to zapíchneme do USBčka a mělo by to fungovat. Ty vole, mám Rolls Royce! Cii, pozor! Ale to je fakt dobrý, to je ultra dobrý. A počkej, možná bych to dal dozadu, protože já mám USBčko i vzadu. Tak reálně mám normálně Rolls Royce. Cii, vole! Hodně dobrý, tady mám i ruku z Rolls Royce. Cii, vole! Hodně cool. A jako poslední věc z tohohle videa, tak jsem vzal takovýhle, řekněme si mystery box. Vůbec nevím, co tam je, pojďme si to otevřít. Protože jak i na vyši, tak na temu si můžete vzít různý mystery boxy a řekněme si, že tohle byl takovej mystery box, který byl poměrně i drahej. A takhle, když se jako otěžkám, jde cítit, že tam je něco jako fakt těžkýho, nebo aspoň jako vím, že to prostě není kustrika nebo tak něco, že fakt tam jako něco je, tak pojďme zjistit, co se tam nachází. Hele, přijde vám takováhle krabička. Já vím, co to je! Já vím, co to je, to jsem viděl na TikToku! Pane bože! Tak to je ale skvělý! To je Dámy a pánové, kdyby nevěděl, co to je, tohle co, tak je poslední dobou extrémní trend na TikToku. Nevím, jak to funguje. Nechci třeba umřít dneska. Ale tyba, tak to jsem nečekal. To jsem nečekal. Pozor, ale tohle co je geniální. Tohle je geniální. Počkej, tady k tomu předpokládám, že budou nějaký kabely nebo něco, jak to otevřu. Otevři se, sezame! Tady k tomu je kabel. A neměl by tady být ještě taková věc jedna? Mal jsem to přehlíd. A tady k tomu tak je taková dioda a pojďme si ukázat, co to dělá. Dobře, takže hele, nejspíš jsme to zprovozili, teďka to dáme do elektřiny a uvidíme, co se stane. Jsou tady takhle dvě tlačítka na hudbu, což já jsem pochopil, že tady... Že to je jako reprák, ale nevím, jak to funguje. Něco se probilo, hrozně nechci dostat ráno třeba. Jde to vidět? Tak to je extrém! Tak to je extrémní! Ty vole, to dělá bordel jako svině, ale! Já mám doma poušku normálně! Já mám doma poušku! Ježiš. Dobře, klid. Já absolutně nevím, jestli mi to patří do ruk, ale je to geniální. Cíle s tím se dá hodně dobře vyhrát. Viděl jsem i na TikToku, že třeba do toho strká, já nevím, citron nebo různý ovoce a tak dále. A podle toho to pak takhle prská. Asi jedna z nejlepších věcí, co jsem si kdy objednal. Geniální, ale hodně nebezpečný. Upřímně dneska tak to bylo plný zajímavých věcí. Napište mi dolů do komentářů, jaká věc se vám líbila z dnešního videa nejvíc. Dejte odběr, běžte na btechshop.cz, ať máte drip jako Rudolf a my se vidíme zase u dalšího videa. Zatím čau.